Takže ahoj všichni, vítám vás u této videa a dneska vám chci moc a půl hodiny později. Moc poděkovat za 20 odběratelů. A když tak tady vaše Mia. Tak rovnou k věci. Sice mám už 24 odběratelů, ale já jsem chtěla natočit poděkování za 20 odběratelů, ale najednou se tam přivalily ty 4 odběratele, takže já prostě já vždycky to beru po 10 a to je myslím, že už těžké. A když budu 30 odběratelů, ale toho bych si hodně vážila. Už jsem si myslela, že mi spadne. Pozadí tady mám dáčka takovýho, který mě ušila babička, ale já jsem ušila větší věci. Já vám je někdy můžu ukázat. A nevychlubuju se, když tak. Tak jo, teď rovnou k věci. Na YouTube jsem začala protože jsem se dívala na ty youtuberky, já je tady už nechci jmenovat, protože mě to nebaví. A prostě mě inspirovali. Já jsem dostala tablet v 7. Já natáčím to již na tablet a pečepáky sbírám od svých 5 let. A prostě mám lepo se strašně ráda. Já vždycky jsem přestupovala na někoho, já jsem nejdřív na LPS a pak jsem přestupovala na Malé Klipony, prostě pořád jsem přestupovala, pak na Plyšáky a prostě tak. Ale fakt vám chci moc poděkovat. Takže dneska si povíme i můj příběh na IT, zkrátka YouTube. A moc vám chci poděkovat, že se koukáte na můj kanál Loposekačkajná. Taky. No to je jenom. Už jsem dlouho natočila s mojí kamarádkou Spajou, ale budu točit BFF tak. Takže. Už tu se. Točím sem seriály, videa, filmy, komedie, taky ásky a tady jedno. A díky fakt, že mi sledujete, takže můžeme si za chvilku povědět můj příběh na IT. A nejdřív vám něco řeknu. Mohli byste si to představit bez Aničky, bez Andrej a bez ní? Teď vám řeknu, jak by to bylo. Pobět by chodil s Sugar Springs a Max by byl jejich syn, já bych se s ním dala oženila, co jsem udělala, teda vdala by se s ním, prostě bych s ním měla svatbu a to jsem měla. A Jack by chodil s Claire znáte asi z Pravého přátelství. A Jackson, ten kůň, by možná chodil s takovým modrým koněm, myslím, no to je nouž. No prostě tak. Takže teďka půjdeme asi na můj IT příběh. Začínala jsem od 7 let. Sedmi let jsem dostala tablet, jak jsem vám už říkala. A prostě jsem začala koukat na... vůbec jsem se nezačala koukat na LPS, ale koukala jsem se na písničky a hlavně na návody, co vyrobit z gumiček a tak. Ale pak jsem viděla, že natáčíte tak... v 8:30 jsem viděla, že se může natáčet i... prostě slepo jsem. Já jsem
Teďka už větší závislák na tabletu, dřív jsem ani nebyla a prostě tak. A my god. Tak jo, jo. No dobrý. Tak jo. No a prostě jsem si říkala, kdy, jak to dělají prostě, že mají tak super videa. Já bych taky chtěla. Tak jsem začínala natáčet, ale mamka, jen jsem se bála mamky zeptat se, jestli si to můžu dát na YouTube. No a pak jsem si ji zeptala a vyšlo mi první video s mojí kamarádkou Pájou. No, moje kamarádka Pája je taková, je takový trošku blázen. Ale to jsem já taky. Že jo! Co jsem teďka říkala? To asi nic. No a pak jsem teda začala natáčet ty videa. A už mám 24 odběratů. A teďka, co bys si řekla tím? Mám, je to teprve týden a mám 3 odběratele. Co bys si na to řekla? No to je dobrý jako, za týden mít 3 odběratele. To jsem snad ani neměla. No, to je. Ale nechci být zas tak oblíbená youtuberka jako Lepsená třeba. Chci být oblíbená třeba jako, nevím, já moc oblíbená nechci být, ono to není zas tak dobrý. No a tak. No to je celý můj IT příběh. Hudba! No tak jo a prostě bych asi už končila radši. Takže já bych se s vámi loučila a ahoj! U dalšího videjka. Kde jsem? Tady jsem! Ahoj! A teďka si dáme takovej tanec na konci videa. Teďka foťák. No to je no čau! Řekni ptáčku taky něco. Píp? No jo, no je to pták, tak ahoj!